Trochu nemocný, ale tohle jsem si nemohl nechat ujít. Dámy a pánové, všichni známe toho slavného marketéra z YouTube. Všichni známe toho největšího borce, který tady se kdy narodil. Toho největšího mistra klamu. Toho největšího mistra reklamy a product placementu u nás. Tyhle mi jenom praskne pumpa, ty vole, z toho rozběhu, jak jsem nemocnej. Ale tohle neznamená nic. Víte, já rád udělám někde reklamy. Jo, každý je dělá. Každý, kdo je nedělá, tak lže. Když udělám product placement, tak vám o tom klidně řeknu. Což neznamená, že v tomhle případě to je něco jiného. Ne. Dneska se budeme bavit o Majky. O Majky jako člověku jsem to vzdal. To už jsem říkal milionkrát, vzdal jsem to. Ten člověk je nenapravitelný a je svůj. Svůj takovým pádem, že všem to přijde, některým to přijde dobrý. A chytřejším lidem tohle přijde, že je to špatně, že ten. No, to je jedno, to už je neřeš. Můj oblíbenec vydal song na pohoda ty. Bubblegy se rozhodlo svoji firmu odpálit na měsíc tímhle člověkem, ale Majk to chtěl zachránit songem. Jak se říká, oficiální jarní hymnu. Ty vole, já nevím, tady člověk chce buď dělat songy, jako který jsou dobrý, letní, vánoční, ale potom tady někdo udělá jarní hymnu, BOOM! Víte, já si jarní hymnu představuju úplně jinak, ale proč budu házet klacek do ohně, když jsem nerozpálil ani oheň? Není čas ztrácet čas, dámy a pánové, a jdeme na to! OK, boys, let's go. Tak doufujeme, že nám to ten týpek nenahlásí, protože vlastně já tady nic proti němu neříkám špatnýho, že jo? Nazdar, brácho, co děláš? Hele, no teď jsem vyvinul, ty vole, svůj nápoj, už mě nebavilo pít ty obyčejný vody, ve kterých močej ryby. Ale budeme radši pít vody, ve které jsou tuny barviv, které normálně odpalí játra ledviny. Bang! Takže sleduj, brácho. Hej, sedím v tramvaji, mám bubble tea. Na to, jak říká, kolik má peněz, tak hrozně moc peněz! Kešovníky všude, kde se člověk podívá! Tak prostě udělá tohle. Jak asi to pravda bude. Mej ty drinky pěkně nabitý, s trochou ledu v čilu nalitý, tak si nudí taky vzít a ochutnej mi bubble tea. Já ti vážně nedám napít svý, ode mě nečekej napití. PUJ! Za prvý se to nehodí a za druhý tě asi schodím ze třetího poschodí. Není leda jak Katie. Momentálně, v téhle době už jsem došel do bodu, kdy mě už to nepřijde ani vtipný. Mě už to, ne, jako vážně, mě už to nepřijde vtipný, mě už to ani nepřijde jako cringe, že bych se o tom neřekl, mě už to přijde jako reálně smutný. Jo, jako, reálně mě to už přijde kurva smutný. Fakt, tady už není nic, co by víc. Mě už tohle, přímo tohle, přijde úplně jako what the fuck. Úplně jako what the fuck. Tady nemůžete ani říct, že sračka nebo co je, co to, vy to vidíte prostě, to už nemá smysl komentovat. Jenom tý. To je totiž pohoda tý. Marketeria glus? Marketeris, Majky Spánis. Těžko bys to zvládl líp. A jen tak mezi náma, ho byla i tvá máma, když tu včera byla s náma. Když je venku minus 20, tak kup jich rovnou 20, ať nemusíš se vracet. Můžete mi říct, kdo v České republice po tom pruseru Blitzhead, Falenky, z Makiny, z tohle ještě pije? Já jsem nevěděl ještě člověka, který by už to po té aféře měl v ruce. Nikoho. Prostě to není zdravý, jako polovina věcí tady. Ale o tomhle se to ví. Jenom pití za 120, jak jídlo z restaurace a stejně se chceš vracet. Já to nechápu, ty vole, já nevím, co už na to říct. Já už jsem normálně došel na dno. Na dno svých slovních hříček. I... Majka, pozývám tě na pohoda, ty stejně jako Ego pozval na Slovensku celý Slovensko na kofolu. Ty vole, to byl for, ty vole, to je tenhle for zjel jako 20-letýho kluka. Jestli chceš mít život v pohodě, tak nebuď jenom o vodě a kup si svoje bubble tea a zpívej. Mě zajímá, kdo ty texty píše. Mě zajímalo, kdo tyhle texty píše. Fakt, kdo si tohle vezme, kurva, na triko. Fakt, kdo si tohle vezme na triko. Ale já to nebudu řešit. Jedu bubble tea. Jestli chceš mít život v pohodě, tak nebuď jenom o vodě a kup si svoje bubble tea a zpívej. Jedu bubble tea. Jedu bubble tea. Jedu bubble.
Znáte ten pocit, když už na něco nemáte sílu? Když už si řeknete dost? Když už přijde ten moment, když vy si řeknete, já už nemám sílu? Přesně tak, já už nemám sílu. Ale jdu to udělat pro, abyste to věděli. Ono tady už není, to je prostě... Dejme tomu, že Mike si plní svůj sen. A dejme tomu, že lidi s Downovým syndromem si ho taky chcou splnit. Ale dělají to občas blbě, to nic proti lidem s Downovým syndromem, lidi na to nemůžou. Ale chápete to přirovnání. Přátelé, když jsem na škole měl problém zbalit jakoukoliv holku, tak jsem ji normálně pozval na... A byla mrtvá a byla hned umřela, ty vole, no to jo. Blbý jede v metru, tak se na něj dívej z metru. Včera pozval Petru a dneska tvojí tetu. Kdybych něco v tom žaludku měl, tak se vyzvracím do toho počítače. Se starou náku bubble tea, na paneláku bubble tea, všude jede bubble tea, všichni jedou bubble tea, na prkně jede bubble tea. Lopata si... Ono tady už vidíte i tu kreativitu toho člověka, že vezme lopatu s míčem, prý, hej, bukni to do pranky, to bude prdel, hej! Kluci vole, ono už to fakt prdel není, fakt ne, vole kluci vole, já vím, že jste přišli na způsob, jak tady dělat ty čísla, já vím, jak jste na to přišli, prostě jednoduchý, vytvářet mrtky, wow! Kluci, povedlo se to. Kluci, jo, vám to už v životě nikdo nevezme. Jo, přišli jste na skvělý způsob, jak tvořit content. A to vám už nikdo nevezme. A to jim fakt nikdo nevezme, kluci. Nikdo jim vám to už nevezme. Boys, vy jste přišli na to, jak dělat takový trash, který se bude sledovat už na furt. A to chce jako potlesk. Protože ne každýho debila napadne taková mrtka. Je lepší než Benny. Na pódiu je bubble tea. A přebírá jen ceny. U doktora je bubble tea. A léčí vaše ženy. Ty vole, to je skvělý, že jsem viděl takovýho kasaru. To je úžasný. To je úžasný. Já už nemůžu. Trendy vede zase bubble tea. A letí na ně feny. Stojím za rohem, piju bubble tea. Nemám trouble gang, já mám trouble team. Já mám bubble tea. Vymývačka mozku, ty vole, to je něco... What the fuck? What the fuck? Ty vole, ale tohle... Nedívte se mi, tohle se nedá jinak popsat! Tohle je normálně vytažený z kanálu, z dalšího kanálu a toho kanálu! Ah! Ty vole, to je ten člověk, který má za sebou tuny právníků! To je ten člověk, který nás dokáže se nechat sednout! Jo, to je on, dámy a pánové. To je ten mistr podsvětí! To je on! Pan Bubble Tea! Gratuluju všem, kteří se na tomhle videu určitě museli podílet. Dámy a pánové, je to tady! Došel jsem na dno! Na samotné dno hudební scény! Už tady není nic víc, co by mě překvapilo. To vám garantuju. Ono tady už není čím víc překvapit. Není! Já to na to nemám. Dobře, že vám to video líbilo, jestli se vám líbilo, nechte dát like, odběr a tak dále. Já se zatím s váma loučím a snad to jednoho dne všechno přestane. Jo, čau!